Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém vám ukazuji nové karty na prodej nebo nové karty mě osobně do sbírky a k tomu přidám pár slov. Co tu máme dnes za karty? Máme tu mix různých memorabilia karet, hlavně jersey karty. Jsou to karty, co už mám taky nějaký čas zakoupené, odložené a jsou to většinou legendy nebo zajímaví hráči, pro mě zajímaví hráči právě na jersey kartách. Ty mi přijdou malinko podceňované, i když jsem vybíral série, které jsou samozřejmě dnes již nedostupné a ty karty se nezhánějí úplně lehce. Hlavně ve většině případech by se mělo jednat o game used kousky memorabilia, takže kousky dresů, se kterými skutečně ti hráči hráli. Jdeme se podívat, co jsem si pro vás odložil. První jsou Winning Materials z SPX, tyhle jsou tuším 6-7. Velice pěkné memorabilia karty, měly dlouhou takovou tradici. Bohužel SPX se také za ty roky změnily. Takže tady tyhle winning materiál jsou fajn a tady bohužel Boris Salming, který nás nedávno opustil. A je to velice smutný příběh, ale byl to vynikající hokejista. Takový tvrdák ze Švédska. Pak tu máme Mariana Hossu na stejné kartě a Aleše Hemského. To se přiznám, že se musím podívat, jestli ještě nemám ve sbírce. Dal jsem si je k sobě, případně bych toho jednoho vám teda nedal k dispozici. Na série SPX potom tu máme z ročníku 2005-2006, to je ročník předtím, a vybral jsem zajímavé dvojce na Winning Combos. Tady Mika Kyprusov a Jerome Iginla do 350. A bratři Hosové, to si myslím, že je zajímavá karta pro český a slovenský trh. Je Marcel Hossa za Rangers a Marian Hossa za Atlantu Thrashers. A Winning Materials z roku předtím, hráč, který se neúplně lehce shání, a tohle je nádherný kousek, a je to Steve Yzerman, 3 z 350. Pak tu máme SP Game Used legendy české hokeje, a tyhle ty karty se shání zatím dobře, ty jsou jedny z těch nejlevnějších, pak jsou ještě takový, myslím, tohle je 8-9 a pak myslím 5-6 jsou docela dobře sehnatelný. Mají takový kolečkový výřez vpravo nahoře, ale tyhle se mi líbí Authentic Fabrics Dual a to je Patrik Eliáš. Pak tu máme Flare Hot Prospects 2006-7, ty jsme si mají otvírali a na tom jersey karty Hot Materials a Martin Havlát ze svého působení v Chicagu. A tady hlavně Joe Sakic za Colorado a Temu Selané. Jak vidíte, bral jsem vlastně české a slovenské hokejisty a pak legendy Yzerman, Selané, Sakic a uvidíte i ty další. Tady Temu Selané za Anaheim Ducks, první rok, co jsou Ducks, protože tady máme za Anaheim Mighty Ducks, tohle ze série Flare Ultra a Ultra Uniformity, tohle tuším taky ročník 6-7, no, takže tady ještě v dresu Mighty Ducks a s 13 dokonce. Zajímavý tady a v dresu, ve kterém si ho tolik nepamatujeme, a to je za Colorado z Pacific, na Pacific pravicu k Titanium, tyhle jsme taky otvírali, ty se velice podařily, takže za Colorado do 875 a v Colorado totiž pak působil i jeho parťák a to Paul Carrier a tohle je Black Diamond jersey a fotka je za Colorado, logo je Nashville a ten kus memo, těžko říct, co asi nebude Anaheim, takže jestli je to Colorado, Nashville to asi nebude, takže aspoň ten kus jersey, protože St. Louis působil až později. Je Paul Carrier a u něho zůstaneme a tady máme Top Shelf, sérii Top Shelf 2003-2004 a krásný kus memo a je to kousek z dresu All-Star, z jeho All-Star dresu hraný, takže to mi přijde hodně zajímavá karta. A do třetice Paul Carrier a tentokrát na Pros and Prospects Game Jersey, jedný z prvních memorabilií a taky velice zajímavý kousek.
Takže tyto se objeví novice na webu. Nejradši bych si je nechal, ale samozřejmě jsem vybral s tím, že budou tyhle karty zajímavé a hlavně pro vás. Takže vystavíme na web. My si dáme soutěž, kdy v každém videu soutěžíme o box. Tentokrát to jsou Clear Cut opět 2020-2021 a co udělat pro to, abyste ji získali, stačí být odběratelem u nás na webu a odpovědět na dotaz, který se vám za malou chvíli zobrazí na obrazovce. Můžete odpovídat v každém videu v měsíci a za každé video získáváte jeden hlas do závěrečného losování, kdy potom vybereme vítěze a dáme si dnešní dotaz. Tak to byla naše otázka, já se budu těšit na vaše odpovědi a na vaše reakce a budu se na vás těšit také zítra, kdy budeme pokračovat v tom maratonu videí až do štědrého dne, kdy každý den máme jedno video. A včera jsme tady přeskočili, máme dneska dvě a zítra se vrátíme zase do zajetých kolejí. Mějte se krásně, nezapomeňte dát odběr a like a ahoj.